Dobrý den, mám dneska pro vás naprosto skvělou nabídku. Jsme v úžasném místě Frahelž. Tady je řeka Lužnice. Hned naproti je naše nemovitost. Pojďme se na ní podívat. Zděný rekreační domek se nachází v obci Frahelž u řeky Lužnice. Umístění je do lokality Nadějské rybniční soustavy. Rekreační domek je na pozemku o rozloze 388 metrů čtverečních. Domek disponuje obývacím pokojem s krbovými kamny, útulnou kuchyňkou, koupelnou se sprchovým koutem, splachovacím WC a ložnicí. Z obývacího pokoje je vstup na prostornou terasu s výhledem na pozemek a řeku. Dům je částečně podsklepený. Líbila se vám naše nemovitost? Uvidíme se na prohlídce. Těším se na vás.